Čaude lidi, tady Maty.cz a se mnou je tady Ondra fotbalista. A dneska si zahrajeme challenge, budeme jíst tady tohle z toho, chleba ve vajíčku a budeme to pít nestou, které... V tom je trošku nestý a přelili jsme tam Fantu, tak nevím, jestli to bude dobrý. Tak asi budeme hrát. No tak, prostě jdeme? Tak jo. Kdo teda jde první? A ty? A, takže sním ten chleba, pak to zapiju Fantou. Ne, sníš, a to je delší, tak sníš půlku. Půlku. To nám pak nevyzbyde. To je fakt, až si to narveš celý do huby, já taky. Já to mám větší než on. Větší než on. Že jsem zdaleka. Já jsem chtěl mít větší, ale... Nevadí. 3, 2, 1, teď. Se narve celý, celý do huby. Já jsem narvu na ex celý do huby snad. Tak já mačkám. Ondro, dělej. Mě to chutná, víš? Tak dělej. Sežer to, co sežer? Nebudu si jít vás pošli jako brácha. Dělej. Kdyby něco, tak tady to je ten ze Star Wars. Darth Vader. Dělej, že? Napište do komentářů, jestli to máme, jestli příští video taky udělám nějakou challenge. Nevím s kým, ještě možná i s Ondrou. Tak, jestli to máme sníst rychle nebo pomalu. Napište do komentářů. No. A to zapej. Až to rozkousu. Ne. A to nespíš nic celý. A pak to rozkousa. Teda pak se napít. Teď se napij. Dělej. Dělej. No počkej. Dobrý. Už dělej. A trošku. Já chci mít taky. Ondro, dělej. Nemůžu. Já to mám ještě narvaný. Ale my to musíme mít v puse a pak se napít. Teď už točíme jednou. Dar. Teď já. Snad už takhle celý jdu. On to zvládnu, lidi. Jinak samozřejmě odebírejte můj kanál, který se jmenuje Ondra Fotbalista. Mám profil v FIFA 17, takže... ty máš strašně. A odebírejte taky kanál Marek Sikora a Kiki.cz9. Jsem to směv? Ještě ne, ještě to máš v papule. Já jsem šroku. Ti to chutná, veď? Mě ani moc ne, jak je tam to nesto. Já vám. Nesto. Neby něco za té příklad. Citrus, vidím, ty já citrus. Už je skoro konec, lidi. My doufáme, že se vám toto video líbilo. A jinak samozřejmě hoďte like, popřípadě odběr. A u dalšího videa čau! Tady. Čau!